vítám tě, pojď dál. Vítáme tě v našem whisky baru. Vyrábět whisky začínáme v roce 2007. S nápadem přišel Tomáš Dinter. V roce 2017 se nám povedlo něco mimořádného, a to 3letá třebíská single malt whisky. Sudy si necháváme vyrábět od bednáře na Slovensku. Je to táta se synem, jejich výroba probíhá stále starou metodou, ručně, bez strojů. Tak, vyrábíme ročně okolo 150 000 litrů whisky. A jestli můžu ukázat, v první linii nahoře vlastně tak vypadá obarvení naší whisky pouze z dubového sudu. Takže tato barva je získaná pouze ze sudu. Ani jedna z naší whisky není dobarovaná nebo přisazovaná. Máme okolo cca 15 druhů plus minus, s tím, že se dělí na základní dva druhy, a to nakužovaná nebo nenakužovaná. Naše vléková loď je 4letá whisky, single maltka nenakužovaná, od který se odvíjí vlastně skoro veškerá výroba. Základní 4letá whisky. Pak máme double barrelky, to jsou ty s tou černou etiketou. A to znamená, že vlastně základní 4letá whisky se přelívá na rok na dozrání do sudu, a to buď po portu, koňaku nebo po rumu. Pak začínáme už s nakužovanýma whiskama, takže základní 4letá whisky jemně nakužovaná, to je 43%, anebo 45%, a to je silně nakužovaná. Pak máme tady nakuřovaný Porto Madeira Sherry, to znamená základní 4letá whisky nakuřovaná, se dává dozrát ještě na 2 měsíce do sudu po portské Madeiře a nebo po Sherry. Pak máme Monka, ten je tamhle nahoře, je to takový drsňák, je to silně nakuřovaná whisky, 51,2% alkoholu pro tvrdáky. Tak a tady máme náš unikát. Single barrelka, 6letá, je to vlastně whisky, která jde ze sudu přímo do lahve, neředí se a má 61,2% alkoholu. Prodáváme taky nějaký rumy, absint a gin. To je od Michlera, to není náš výrobek, ale taky moc dobrá věc. Máme náš třebíčský rum. Ale je to vlastně 18letý dominikánský rum, který se na 2 roky ukládá do našich sudů po whisky ještě dozrát. Lidi se naučili chodit, určitě je to zajímavost třebíčská whisky, takže spousty lidí, co sem přijede na dovolenou, za památkama se zastaví tady v baru. A lahve kupují, vlastně prodej lahví je 80% a 20% je bar. Zde máme výstavku jedné z našich prvních lahví. Zde jsou soudy bohužel už prázdný. A každá lahev má své označení. Tady vidíte 50, 15, 03 a to znamená, že to byl 50-litrový sud a byl naplněný v březnu roce 2015. Tak zde probíhá lahování, plus jsou tady uložený ještě nějaký sudy. Ne všechny, protože jich je spousty. Máme lihovar v Šepkovicích, kde je další sklad, a pak v okolí Třebíče, kde se i vlastně whisky vyrábí. Vlastně vyhráli jsme 2x zlatou medaili v Hongkongu s naší 4letou whisky, kde bylo desítky různých destilérek. Pak máme ještě bronzovou medaili. Tady je certifikát, košer certifikát, kdy k nám přijel rabín a koukal na veškerou výrobu od počátku až do konce naší whisky, a pokud probylo všechno v pořádku, tak nám dal známku, že to je košer kvalita.